Přesně před týdnem proběhlo tradiční každoroční setkání chirurgů. Skalský dvůr u Nového Města na Moravě hostil přední špičky české i slovenské chirurgie. Setkání špiček v oboru chirurgie proběhlo letos už po 17. Celé mezinárodní sympózium se konalo pod garancí výboru České a slovenské chirurgické společnosti a České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně. Jako vedoucí organizačního týmu byl i emeritní primář chirurgického oddělení v Novém Městě na Moravě Jiří Šustáček. 17krát už to zde bylo. Bylo přes 350 chirurgů, 70 sálových sester, oba zástupci nebo členové výboru České a slovenské chirurgické společnosti, výbor České společnosti úrazové chirurgie a další celebrity v našem oboru. Na akci kromě chirurgů přijeli i traumatologové, tedy lékaři, kteří se specializují na pacienty s vážnými úrazy, kteří vyžadují neodkladnou péči. Tady setkáváme i s traumatology, ta traumatologie, čili úrazová chirurgie se teď v celé republice, jak na Slovensku, tak u nás, štěpí a rozdělují si to ortopedové a chirurgové. My u nás děláme traumatologii na tom našem chirurgickém oddělení. Po celé dva dny probíhaly ve třech sálech Skalského dvora workshopy a přednášky špičkových lékařů, kteří využívají moderní metody v chirurgii nejen slinivky břišní, žlučových cest, ale i kolorektální. Jsou tu velmi aktuální problémy onkochirurgie, například tento rok na vysoké úrovni byly prezentované přednášky o karcinome pankreasu, z komplexného takého pohledu. Vystupovali tu poprední odborníci z Čech a i zo Slovenska. Českoslovenští odborníci se zabývali mimo jiné i novinkou při indikaci a následné fixaci v moderní osteosyntéze. Osteosyntéza je operativní metoda, ve které chirurg spojí kostní úlomky kovovým materiálem. Pacient tak může mnohem dříve končetinu zatížit. Ta osteosyntéza není jednoduchá. Musíme si rozmyslet umístění těch jednotlivých pinů, tak abychom umožnili prohlédnutí a ošetřování rány. V rámci dvoudenní akce nabízeli i výrobci a vystavovatelé lékařský sortiment pro všeobecnou i speciální chirurgii. K vidění byly například implantáty a nástroje pro traumatologii, fixátory nejen pro zlomeniny pánve nebo speciální přístroje na léčbu hemeroidů využívané v chirurgické praxi.